Zdraví Gimp for Fun, dneska si vytvoříme tenhle jednoduchý obrázek. Začneme tím, že si vytvoříme nový obrázek s libovolnou velikostí. Barvu popředí si nastavíme na 3B, 3B, ED. Barvu pozadí na E01717. Tvrdíme tlačítkem budíš, zvolíme nástroj přechod, bereme popředí do pozadí HSV proti směnu hodinových ručiček a plátno takhle přitáhneme. Vytvoříme novou vrstvu, přejdeme na filtry, vykreslení, mraky, plazma, teď necháme výchozí hodnoty a potvrdíme. Teďka přejdeme na barvy, odbarvit, vybereme svítivost a potvrdíme. Tvoříme opět novou vrstvu. Přejdeme na filtry, vykreslení, vzorek, sinus. Tady nastavíme zvětšení x 35, zvětšení y 1, komplexnost 1. Zde odškrkneme vnutí dlaždicování, hnízdo náhodných čísel nastavíme na 45 a nastavíme zkreslený. Přepneme se do barvy, položky barvy. Zde nastavíme černá a bílá. V záložce mísení nastavíme sinusoidní a exponent 0. Potvrdíme. Staneme tohle. Nyní přejdeme opět na filtry, zkreslení, zkreslení objektivu, kde nastavíme hlavní na minus 20, okraj 0, přiblížení 0, zjasnit taktéž 0, posun x minus 0,579, posun y minus 80. Potvrdíme. Teď této vrstvě nastavíme režim násobení a vrstvě téhle nastavíme režim sloučení zrnitosti. Tak, tím jsme byli hotoví a můžeme si tam přidat ještě ten text nějaký, takže si zvolíte libovolné písmo, nastavíte bílou barvu, píšeme třeba GIMP for fun. Vrstva s textem musí být samozřejmě úplně na vrchu. Nahoře. Tak. Teď ještě jednou duplikujeme. Té duplikované vrstvě s textem zvolíme jinou barvu, nějakou světlou. Tak potvrdíme. Nastavíme velikost dle obrázku. A přejdeme na filtry, rozostření, gaussovské rozostření, teď necháme 5 nebo podle toho, jak velké máte to písmo. Tvrdíme budíš, a jelikož ten stín, nebo jak to mám nazvat, nejde moc vidět, tak to ještě párkrát duplikujeme a jsme hotoví.